Was gibt es denn eine Rollenspielnutze? Absolut nichts das. Ja, das ist schon romantisch. Ta dvojky nám zbavili a baví už několik let soubojem se svým týmovým kolegou Martinem Lucem. Takže Jaroslav Pešl, Roman Pešek, Jaroslav Pešl, čerstvý kopec. Yeah.
Absolutně, 6. ve třídě a 11. v šampionátu, Jaroslav Pešl a Roman Pešek. Tak jenom krátce pár slov. Jaroslav, jaký to bylo tentokrát? Jak dopad váš souboj s Martinem? Vždycky to bývalo těsné? My jsme ráno trošku zaspali a pak jsem chyboval několikrát, takže ten výsledek je takový, jak je. Martin vyhrál, to dneska moc rychlejšího možná. No, Martin říkal, že zaspal zase pro změnu do druhé sekce, takže vy jste si tam chrupkali oba. No, spali jsme na stejném hotelu, takže možná to nějak takhle budeme. Dobrý. Každopádně i tak, gratulace. Jaroslav Pešl, Roman Pešek, 6. ve třídě.